Ahoj, jmenuji se Brentivý a já vás vítám u dalšího adventu hashtag 11 a máme tu minihru s názvem Crazy Balls, spíš Lucky Crazy Balls, jak i přidali. Je to super minihra, už jsem to viděl ale u hodně youtuberů, nestihl jsem to natočit, protože mám Origo Minecraft, jak jste si mohli všimnout, můj nick je to BrentiV, v tabu je to vidět. A mám, už jsem si udělal i vánoční skin, doufám, že se vám líbí, má takovou bambulku po stroji. A jdeme na to, uvidíme se ve hře. Tak jo, jsem ve hře a startuje nám to za 5 sekund, 3, 2, 1. A kdo neví, o čem to je, tak nejdřív spadnou tady ty zelený zdi a my se musíme pobít. Nejdřív spadnou ty zelený a pak až spadnou ty červený. Tady takhle máte vpravo green walls a red walls, kdy spadnou, za jak dlouho spadnou. Tak, a musíme natěžit mu prostě materiál, můžou nám z toho padnout lucky bloky, nebo pokud někoho zabijem, a pokud zabijem nějakýho hráče, tak nám z něj padne hlava a za tu hlavu si můžeme koupit lucky blok. Takže tak, je. Yeah. O, lucky blok, třeba nám teď padnul, vidíte, takováhle heda. Když si tady natěžíme tady to, a jinak dal jsem si solo. Nehraju to s kámošem žádným, takže tak. Teď si natěžíme ten redstone, protože redstone není moc potřeba, ale hodí se, hodí se. Jo, málo toho emeraldu. Hej, další lucky block. Pojďme ještě jeden, aspoň ještě jeden. Tak. Jo, a stringy se taky hodí na luk, takže beru. Za stringy si zase můžete koupit luk, takže to je super. Ještě tady máme redstone. Tři lucky bloky, to je nice. Ale málo emeraldu, za to si nekoupím diamond sword. Tak. Takže, to bychom měli natěžený všechno a ještě tu jsou třeba schovaný ty čestky, takže já se kouknu po nějakých. Uděláme nějaký case opening. Co mi padne luk? K čemu mi jsou pruty? Ale luk je super, ten se hodí. Takže koupíme si každopádně enchant battle. Pak si koupím 9 emeraldů, 2 stringy, tak si koupím takhle, abych měl. A 7 goldů, 10 goldů, koupím si chestplate. Můžu něco, nemůžu. TNT, ty jsem si mohl koupit, ale jak je zapálím to polo, že mám to bouchne. Aha, To jsem si ani nemusel kupovat. Jo. Takže můžeme jít hledat čestky, jo, ještě se naenchantovat. Máme minutu a 50 sekund, nebo minutu a 3/4 do toho, než spadnou zelený zdi a za 3 minuty spadne červený. Spadnou, takže tak. Takže to je nice. Protection 1. Takže meč. A dáme to na tu 4. Bane of Arthroport, nice. Úplně na hovno enchant, ale jako i power 1, to je dobrý. Unbreaking 1. Tady to. Projectile protection. Ne, chestplate, ne helmu. 2. Aqua affinity. No, až ten chestplate je asi nejlepší. Ještě bychom si mohli koupit, co je za emerald. Nevím, co je třeba za emerald. Diamond, ok, koupíme si diamond a zkusíme ještě koupit. Kolik to je? Ne, tak to zkusím enchantnout na jeden level. No tak! Jo, sharpness 1. Tak to je super, protože to je úplně stejně jako tady to. Takže to je nice a už můžeme jenom teďko najít, protože za 30 sekund... Hej, co to tu je? Protože za 30 sekund spadnou zdi. Takže tak, za 20. 2 sekund. Tady se vám ukázalo z chatu 2 čestky z 5, takže ještě tu jsou 3 čestky někde, nevím kde.
protože tady tu mapu si hraju poprvý. 4, 3, 2, 1. Tak, už spadly hvězdy. Pojď to sejmu. To sejmu. Yes, sejmu jsem ho. Protection 1. Hej, tady je ten týpek, toho sejmu. Pojďme, pojďme! Yes, sejmu jsem ho, to je super. Tak a koupím si armor a healing. Armor a healing. Otevřít rychle. Za minutu spadnou červený zdi. Co nám padlo? O, bodky. Nádhera a tři jabka. Ty jo, já mám věci. Ty kokos. Ty jo, to je věci. Mám někde X-Battle? A koupím si X-Battle. Ještě se rychle naenchantím. Abych si mohl spojit luky. Aby se měl power 2. Tak, nice. Jo, ještě tady to. Hey, protection 1 a protection 1 a protection 2. Tak. Nice. 29 sekund a spadnou zdi. Takže to je super. Asi jsme to celý vykyleli. Nevím, co tomu týpkovi tady spadlo za to tono. To by mě zajímalo. A to byl asi ten meč. Jinak když držíte ten meč, tak máte speed. Takže já si ho asi dám takhle. Pro jistotu. 3, 2, 1, spadaj. Už padaj zdi. Takže já držím shift, aby mě nikdo neviděl. A až se oni se pokylaj. Zatím nevidím nikoho, že by se killil. Jedu tam do středu. Hej, to jakože už jsme jenom 4? Jo, 4. Oh shit, ty vole, tam jsou full diamondiáci, oni jsou. To není dobrý. Ty vole! Doháje, to není dobrý, to, tady to vůbec není dobrý. Oni tam fajtěj. Máme poslední jabko, to není vůbec dobrý. Já jsem tady radši zdrhnu. Radši zdrhnu. No bezva, vole, proč jsem chodil za ním? Zabil jsem ho, nice. Oh. Oh, no, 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 no. Oni mě obklíčí! Oni týmujou? Ty vogos. Ale tady to se nám podle mě dost vyvedlo. Na to, že jsme ještě furt 4 a nějak se, nějak se nás nejde zabít furt. Co mi padlo? Oh, power 5! Tak pojďte, hajzlové. Ty padneš, ty padneš. No jo, beru ti co? Beru, beru. Pojď to sejmu, oni ale do mě jdou silverfishe! Ty vole! Ty vole, tady jich je! Hej, tak tady to ale je na hovno.
No tak to už jsem zemřel. No! Dvoje. Tak se uvidíme u další arény. Tak jo, jsme v další aréně a pustíme se na to. Koukám, hezká mapa, ta se mi líbí. Jo, tady ta je úplně mega libová. Takže tak. A tady si zase natěžíme Lucky Block. Hned z třetího nebo druhýho. To je úplně jedno. O, dva. Gold. Gold. Hej, kde jsou emeraldy? Doufám, že tady jsou emeraldy. Doufám, že jsem... Jo, dal jsem si Lucky Mod. A tady je tajné místo. Místnost. Takže tady to vytěžíme. Tak. Tady natěžíme tajto. O, tři Lucky Blocky. Někdo mi píše na Skype. Tajná čestka. Došám tam. O, emeraldy. Yes. Jo, a stringy beru taky, protože ty se hoděj. Ty se hodně hoděj na luk. Takže tak. Už máme 7 stringů, to jde. To je v cajku? O, 4 lucky bloky. O, emeraldíky si natěžíme. Tady emeraldíku. A koupíme si ten meč Sharpness 1. O, a 5 lucky bloků. 5 lucky bloků, to se hodí, to je mega dobrý. Ještě jsem tady zapomněl na redstone, ale musím si trošku pospíšit, protože už jenom 2 minuty a 50 sekund. Takže tak, tady si vybereme čestku o 2 emeraldy. Takže já si koupím tady meč. Pak si koupím... Mám jenom na helmu. No to je div, to je blbý. Já si koupím tady dvakrát tady ty jabka. Instant healed. A mohl bych si ještě koupit ty ex-battly. Tak a otevřeme ještě tady case opening nějakej. Co mi padlo? O, stringy. Jo, mohl jsem si koupit tady luk. 10 stringů, a já mám 9. Nej tu někde ještě nějaký string? Ne. No. Tak si to koupím, každopádně, Tak jo, jsem tu zpět po malém střihu, omlouvám se. Bylo to fakt jenom chvilinka, takže tak. Enchantneme si tady věci. Look. Power 1, nice. Feather Falling. Protection. Projectile Protection. A Protection. To jde. To je celkem v pohodě. Dva. Za jednu minutu spadnou zděj, takže já se takhle nachystám. Tak a tady to musíme vyhrát. Teď já si až dám to. Jestli tu je někde nějaká čestka? Tady asi už žádná čestka není. Dole asi jsou, počkej. 2 z 5, ok. A půjdu sejmout tady toho týpka. Doufám, že není moc vyzbrojený, protože to by bylo vůbec... To by vůbec nebylo, no, to... Příjemný. Takže tak. 13, 12, 11, 10, 9... 4, 3, 2, 1... No ta... Green, ježiši, já čekám na red! Tak ty tady fajtěj. No nevadí. Takže... Tak, no. Tak jo,
doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet, já se s váma loučím a čau čau.